profesorka Mendelovy univerzity tady v Brně. A mě právě zaujalo, když jsme hledali nějakého hosta, že je nejmladší. A vždycky teda nejmladší, protože jsem si přečetla, že se bavíme celý den tady o mladých a starších. Jste nejmladší teda rektorkou v České republice, nejmladší jste byla po dobu celé své profesní kariéry. Na provozně ekonomické fakultě Mendelovy univerzity, tam jste byla nejmladší vedoucí ústavu učebnictví a daní, na univerzitě potom nejmladší docentkou, profesorkou, prorektorkou a doktorkou. Měl to ten jako stav, že jste všude nejmladší, na vás nějaký vliv? Znamenalo to, že jste třeba měla nějakou respekt k autoritám nebo k těm starším, kteří byli vždycky všichni starší, nebo formovala vás tato situace, že jste nějaký nejmladší mě a měla to nějaký dopad na vaši duši, psychiku, chování, jednání? Tak samozřejmě to, že člověk většinou v tom kolektivu je nejmladší, tak nějaký dopad na něho má. A já samozřejmě jsem vždycky, od malička se člověk jako do určitého věku sliží s nějakým autoritám. Nicméně mě to samozřejmě provází celý život a myslím si, že ta přítomnost z toho staršího elementu v tom kolektivu člověka naučí být velmi asertivním a naučí ho jiným způsobům jednání, než třeba které by používal v kolektivu mladých lidí a naučí ho pokoře a naučí ho být taky nebýt nedočkavý. Jste si vždycky musela udělat takovou tu svoji sféru, aby vás respektovali taky ty starší, že jo? Jak se k vám chovali ty starší? Nezažila jste třeba nějakou věkovou diskriminaci nebo něco takového? Tak to samozřejmě určitě člověk zažívá především v akademickém prostředí, které je velmi jakoby konzervativní a zkostnatělé. Já si myslím, že já třeba osobně jsem asi nikdy problém s autoritou neměla, protože v tom akademickém prostředí jsou dva typy lidí. Jedni, kteří si autoritu získávají uměle tím, že mají nějaké funkce a snaží se v těch funkcích udržet co nejdéle a nejlépe do důchodu. No, pak jsou to lidé, kteří tu autoritu si získali svými výsledky práce a tu funkci berou jakoby přívažek a tihleti lidé nikdy s autoritou problém nemají a neměli. Právě zaujalo i to, že univerzity jsou takové jako kamenné instituce, kam chodí mladí studenti, odchází absolventi, mladí a tak dále. Zůstává tam taková ta starší generace, často 70 a teď by mladá rektorka, že jste vůbec se odvážila jít do toho nechat se volit, protože ta vaše univerzita, jednak jsou tam ty starší, je hodně mužská. No to je, protože my jsme univerzita, která má tradiční fakulty, které jsou skutečně jako blízko mužů, jako je třeba zemědělství nebo lesnictví. Nicméně já jsem do té volby šla, tak trošku jsem si říkala, že to nikdy se nemůže podařit. A ono se to podařilo právě, protože ten stereotyp v té akademické obci byl tak strašně velký, že kolegové vlastně mě ani jako kandidáta nebrali až do poslední chvíle a to se možná potom jakoby vymstilo při té volbě, protože samozřejmě ono to tak bývá, že dva se hndrkují a třetí se směje. A tady ten vzor většinou platí v jakékoliv volbě a platil i tady. Nicméně ta situace byla u nás trošku odlišná v tom, že dochází k nějaké takové jakoby generační obměně a ta univerzita už to prostě nějakým způsobem potřebovala. Ten kolektiv se hodně omladil, nezastírám, že samozřejmě jsou tam lidé, kterým je 70 a víc. A já třeba musím říct, že mě se velmi výrazně jakoby změnil. S nástupem do funkce pohled tady na jakoby ty starší lidi. Já si naopak třeba myslím, že pokud jim člověk vytvoří na univerzitě podmínky, tak je to jakoby studnice neskutečných zkušeností a v tuto chvíli třeba se současnou situací taková, jaká je na trhu práce, tak pro mě jako pro rektora je daleko jednodušší se zamýšlet nad tím, jak vycházet vstříc pracovně tady těm lidem té starší generace, protože prostě to mládí, které by šlo za ty tarifní mzdy, které v tuto chvíli univerzity nabízí, tak prostě na trhu práce není. Takže člověk na jedné straně samozřejmě musí se snažit změnit a musí se snažit budovat značku univerzity jako zaměstnavatele. To je to, na co si myslím, že akademická sféra naprosto zapomíná, protože všechny brandy univerzit se dělají jako brandy pro studenty, ale naprosto se zapomíná vytvářet jako brand univerzity jako zaměstnavatele. A to je to, na čem teďka pracujeme, abychom měli brand
jako zaměstnavatelé, aby se k nám hlásili lidé, kteří chtějí u nás třeba strávit i celý život, protože já si myslím, že ti pracovníci v České republice jsou dost charakterističtí tím, že ta míra snahy měnit práci nebo ochota cestovat za prací je daleko nižší než v okolních zemích. Takže se prostě snažím vytvářet lepší pracovní podmínky a nějakým způsobem se odlišovat od ostatních univerzit. Proč jste vlastně šla do toho být k Vrkou? Měl ohromnou odvahu, ne podle toho, jak jste říkala, v tom univerzitě vlastně vypadá muži, starší takový ty obory. No, pro mě to byla volba v podstatě mezi tím jít do té volby a zkusit to změnit, anebo odejít. Protože ono, když 10 let budujete nějaký tým, který potom začíná narážet na institucionální limity a jako nemůže růst dál, tak začínáte uvažovat, že prostě odejdete, protože vás to limituje v té práci, kterou děláte. A je teda pravda, že já jsem vždycky takový člověk, který, nechci říct, že se snažím jít příkladem, ale nějak tak jako cítí tu osobní odpovědnost, takže kolegové, když mi začali říkat, že to si tady pořád stěžuju, jaký to je, a pořád dávám za vzor ty zahraniční univerzity, protože já jsem jako hned po skončení PhD studia, tak jsem strávila nějaký čas v zahraničí na univerzitách, a vždycky jsem dávala za vzor, jak tam to funguje, a tady jsem jenom slyšela, proč u nás to tak nejde, a viděla jsem nulovou míru ochoty s tím cokoliv udělat. Tak mi kolegové řekli, no a nechceš to jako změnit, protože říkáš, že by to mělo být jinak, ale když za tebou přijdeme, aby s tím něco udělala, prostě si toho, aby skandovala, tak prostě říkáš, že ne, směš se. Tak jsem pochopila, že aby tak člověk jako měl čistý svědomí, že udělal všechno, tak jsem řekla dobře, ale v podruše jsem samozřejmě si říkala, že to se nikdy nemůže stát. Stalo se to. Jsem byla radost. No, opřím, já jsem teda upřímně moc velkou radost neměla. Jako ono to na toho člověka docela dopadne, když si představí, jaká je to odpovědnost. A i to, že skutečně jako musí být lídrem a musí mít vizi a musí těm lidem ukazovat, kam tu univerzitu chce dovést. Takže nevím, ale radost to určitě nebyla. Vlastně lídr a takový generální ředitel té univerzity, generální manažer. No, takový CEO, ano. A vím, že jste mezi jednými ze svých priorit uváděla, že tam chcete vylepšit nebo vůbec zavést řízení lidských zdrojů. Jak se vám to daří? No, daří se nám to výborně, protože já teda nechci, aby to vyznělo, že chci řídit univerzitu jako firmu, to určitě ne. Ale to si nikdo neodnese z mé přednášky dneska. Nicméně já samozřejmě, protože ve své odborné profesi se velmi často stykám s lidmi z biznesu a trošku mám přehled, jak to v biznesu funguje, až jsem akademik, tak já se snažím takový ten best practice ve všech oblastech nějakým způsobem na tu univerzitu přenést. A jednou z těch oblastí je vlastně řízení lidských zdrojů, protože to je oblast, kterou univerzity nejenom že jako podcenili, ale v podstatě i řízení lidských zdrojů na univerzitách vlastně vůbec neprobíhá. Já se domnívám, že žádná z univerzit, kromě našich, v tuto chvíli nemá oddělení řízení lidských zdrojů. My jsme ho teď nově zavedli, máme ředitele pro HR, a skutečně docela učebnicovým způsobem se snažíme budovat HR oddělení a snažím se přesvědčovat lidi, že při rozhovorech se zaměstnanci blat není to jediné, o co zaměstnanci jde, ale že zaměstnancům jde i o pracovní podmínky, o benefity, tak dále. Prostě přenést skutečně ten best practice, takový ten balíček, co se, nebo nejenom ty procesy, co probíhají v biznesu, ale třeba ve vztahu k těm náborovým aktivitám, tak takový přesně ten balíček těch benefitů, co v normálním biznesu se zaměstnancům nabízí, tak vlastně přenést i na chudu univerzit, tak aby jsme byli nějakým způsobem konkurenceschopní a nějakým způsobem atraktivní pro mladou generaci mileniálů, kteří jsou prostě úplně odlišní než jsme my, protože jde o work-life balance. A akademikům ve středních letech rozhodně o work-life balance nikdy nešlo a moc tomu nerozumí, jako co to je. Moc nerozumí tomu, že dneska, když já říkám studentům, aby chodili na praxe,
ti studenti mi odpovídají, ale my nikde nechceme nosit kafe, že jo? Ale naši generaci, my jsme tak všichni začínali, jo? My jsme to kafe, pak jsme dávali papíry do kopírky, ale dneska ti studenti, když skončí, nebo před koncem studia, kdyby někdo řekl, že mají jednu praxi někam, kde budou dávat papíry do kopírky, tak prostě řeknou, že nepůjdou. V tom ta generace je prostě odlišná, oni ví, co chtějí. A co je podle vás takovou hlavní rolí univerzity, nejenom té vaší, vůbec rolí univerzity ve společnosti a veřejnosti? Tak já tu roli vnímám jako velmi důležitou, my o ní velmi často hovoříme jako o takzvané třetí roli. A já si myslím, že univerzity hrají i v tuto chvíli zcela zásadní roli ve společnosti v tom smyslu, že v podstatě máme 30 let od revoluce a najednou univerzity se musí začít znovu ozývat. A musí začít hovořit o tom, že prostě demokracie není hodnota, kterou jsme nějak jako jednorázově nabili, ale že to je prostě hodnota, o kterou musíme trvale pečovat a kterou musíme rozvíjet. No a já myslím, že tu vlnu populismu určitě vidíte všichni, která se valí Evropou. Je to i důsledek toho, jak se masově v 90. letech prostě produkovali absolventi, protože Česká republika se potřebovala dostat na míru vysokoškolského vzdělání, tak jak byla, aby je průměrná v Evropské unii. No a s tím šlo to, že my jsme produkovali absolventy na běžícím páse, ale jak si jsme zapomněli, že ti absolventi absolutně neumí kriticky myslet. Takže to je jedna velmi z důležitých rolí, prostě vychovávat absolventy, který jednak mají morální hodnoty a umí kriticky myslet, což znamená prostě argumentovat v průběhu studia se studenty, učit je diskuzi, jak se vytváří argumenty, a tak dále. Tohle je strašně důležitá role univerzit, protože samozřejmě potom ta společnost v tom státě se daleko nebo není tak lehké ji manipulovat, tak jak se manipulují některá fakta. Kdo chce mít dotaz, klidně se v průběhu rozhovoru zapojuje, to tamhle vidím. Já tady vidím dokonce i tváře bývalých absolventů, jestli se nevím, je to tak, že jo. ČSOB, ano. Já nejsem absolvent. Jak vnímáte, to jste popsala roli univerzity, jak vnímáte, jak vám ty červy můžou pomoct? Že já jsem jako nepevně spousta lidí učí, myslím, že kolega Petr Tomášek učí vás, a já jsem to učil taky na vaše, ale je to takový jako zoufalý, je to tady jako nestojí téměř za nic, kdy se tak jako načel. A furt máme nějakou spolupráci vždycky s červem, to je různě na platu nějaký granty, ale pocit, že mám pocit, že to je vlastně dost jako neefekt. Ale vlastně nevím, jak ty firmy můžou pomoct těm univerzitám zase obráceně, protože jako platit něco je fajn, nevím, co je podle vás ten nejefektivnější způsob spolupráce. No já tu spolupráci jakoby vidím ve dvou rovinách. První rovina je taková, se kterou se jakoby setkávám a v tom jakoby dodavatelsko-odběratelském vztahu. a to je prostě to, že ty univerzity jsou brány jako nějak takový jako segment, který jako dostává takový jako druhořadý treatment, protože k normálnímu korporátu by si takový jako třeba postoj nikdo nikdy nedovolil. Takže já třeba musím říct, že se mi podařilo přesvědčit generálního ředitele komerční banky, že komerční banky třeba vytvořili speciální segment pro univerzity, kde já jsem říkala, že univerzita je taky korporát. Univerzita taky prostě potřebuje mít treatment, potřebujeme mít nějaký program pro zaměstnance, program pro vedení, potřebujeme. A myslím, že tento vztah se snažím zaujímat jakoby ke všem dodavatelům a vysvětlovat jim, že jsme korporát jako jakýkoliv jiný, který přichází jakoby s nimi do styku. To je jedna věc. No, druhá věc je jakoby vztah k přenášení nějakého jakoby know-how nebo praktických zkušeností a dovedností studentům a tady já vkládám jakoby obrovské naděje do toho, že se snažím vybudovat na univerzitě pozice, které budou pro takové ty manažery, kteří nastoupili v 90. letech, teď se dostávají do toho věku 60, kdy celá řada těch korporátů má firmní kulturu 60 a dost a oni najednou skončí jako managing partner nebo equity partner nebo nevím jakýkoliv jiný partner a teď říkají a já už se budu bavit. A hrozně rádi by šli na tu univerzitu přenášet ty svoje praktické zkušenosti. To je něco, co je na západě celku běžné, to je takový jakoby exit zpátky zase na univerzitu ke konci kariéry. Tady to tak běžné jakoby není, protože ty univerzity na to nejsou připraveny, já myslím ve smyslu toho kolektivu. Ti staří profesoři si vždycky budou říkat, já jsem něco víc, protože prostě jsem profesor,
Já se snažím změnit jakoby pohled tady na tuto věc a říct, že třeba roky praxe na nějaké jako skutečně exekutivní pozici v nějakém velkém korporátu jsou skoro stejné jako ty univerzitní tituly, to znamená, snažím se v rámci nějakého mzdového ohodnocení vybudovat pozice tady pro takovéhle lidi, protože už mám jako zkušenost, že jich docela takovýhle jako je, kteří by rádi ten exit zpátky na univerzitu udělali. No a samozřejmě, já třeba ve svém oboru tak realizuju celou řadu přednášek a děláme dokonce praktické akademie pro studenty, ale ono to jako není úplně jednoduché ve všech oborech. To vám můžu pán se předtím, mělo to na univerzitách fungovat? No mělo. Tam chodili, no. A jako studenty vědět, no tak samozřejmě, protože co jim ten profesor, který to celý život přednáší teoreticky, v té praktické rovině asi může předat, nic. No je to tak, ale jako. Jestli můžu, tak bych se možná navážu na to vaši poslední větu, buď to nebylo původním cílem. Jak se díváte na takové ty hlasy z trhu, které říkají, že vlastně české školství by mělo připravovat absolventy tak, aby mohli okamžitě vplout do firmy, okamžitě být připraveni pro ten výkon povolání, že i univerzity by se měly profilovat tak, co žádá trh a měly by ty absolventy jako připravovat přímo pro práci v těch firmách. Jaký je na to váš názor? To je úplná utopie. Prostě za současného stavu je to úplná utopie, protože aby jsme mohli produkovat takové absolventy, tak jako platové ohodnocení akademiků by muselo být úplně někde jinde, jo? Protože ten jako výchova mladých lidí to je prostě jako proces, který byl nějakou dobu přerušen, takže prostě v 90. letech v podstatě žádní mladí nebyli. A teď si představte, že já mám strašně šikovný absolventy, kteří jsou velmi specializovaní a mě všichni utečou. Mě tam nikdo nezůstane učit, protože mě všichni utečou do biznesu, protože nástupní plat je v tom oboru je 35-40 tisíc, no a na univerzitě dostanou 20, že? Jsou to lidi, kteří zakládají rodiny a tak dále. Takže jako ono, pokud se nepochopí v České republice, že do toho školství je potřeba nalít daleko víc peněz a prosím pěkně účelně, nikoliv neúčelně, protože neúčelného financování je tady docela dost, ale jako v průměru, kolik procent HDP Česká republika investuje v rámci zemí OECD, tak jsme hluboce pod průměrem. No a druhá věc je samozřejmě počet vysokých škol, že jo, v České republice, protože Česká republika je malá a přitom počtu vysokých škol a především těch soukromých, který mnohdy víte, že jestli děláte nějaký recruitment, tak asi už máte docela zmapovaný trh absolventů, například v Brně, takže už asi víte, že jsou třeba soukromé vysoké školy, ze kterých si prostě absolventa nevezmete. Ondra, ještě dotaz? Dobrý den, já jsem David Boláček, zase na jmenuji se ve firmě vzdělávání a spolupracujeme s univerzitami. S námi spolupracujete. Jenámský. Já se vás chci zeptat, když by to bylo jenom na vás, tak jaký ty lidi by z té školy měli vyvíst? Co by to bylo jako, co umět nebo? Kdyby to bylo jenom na vás? Nehledali jste na peníze a na trh? Tak samozřejmě určitě, pokud to nějak si myslíte, tak by to nebyli lidi, kteří by neměli žádnou teoretickou nebo všeobecnou znalost. Ta teoretická a všeobecná znalost je strašně důležitá pro to kritické myšlení. Přiznávám se, neměl jsem předpoklad žádné, takže jo. Takže představa, že budeme produkovat jako absolventy, kteří budou úzce mít znalost akorát svého oboru, je naprosto lichá, protože to není úkol jako vysokoškolského vzdělávání, aby člověk byl schopen kritického myšlení, tak musí mít určitý procento všeobecných znalostí. Nicméně ta výuka by zřejmě byla daleko praktičtější, v ideálním případě 8-9 studentů na pedagoga, který je s nimi skoro v každotýdenním kontaktu, diskutuje s nimi, žádné přednášky, one-man show, kdy má člověk PowerPoint, že jo, a 2 hodiny studentů něco vykládá, já bych si v tom kolektivu 8-9 studentů prostě představovala řízenou diskuzi, case studies, a daleko delší praxi už při studiu, ale cílenou a řízenou praxi prostě v oboru, který studují. Tohle ale je samozřejmě možné dělat jenom při určitých počtech studentů a ne při počtech studentů, který jsou v tom systému teď. Jak je teď stav studenti versus lektor, kantor, profesor, kolik? Jste říkala 8 studentů na jednoho? Tak já na přednáškách mám běžně, a protože já učím jenom anglicky, tak já mám 40 studentů na přednášce, což je ještě v celku docela dobrý číslo, ale teď si představte, že jsou přednášky, kde 150 studentů.
A nejenom, že jako nepotřebujete, že třeba ten student tam jakoby nechodí, ale při 150 studentech to je prostě, co můžete předat při 150 studentech, ten student nemá moc času se zeptat, že když je jenom 150. Pokud to tak je, tak pak samozřejmě musí být nějaký jakoby, jsou tam menší kroužky těch studentů třeba na ty cvičení, ale stejně pořád při té přednášce prostě těch 150 studentů je jako... Od kolika let je Mendelova univerzita, říkám to správně, připravena přijmout lidi jako profesory? Bavíme se tady o generacích, tak jako... Teď netuším, jak myslíte jako přijmout lidi jako profesory? No, jestli profesorem může být jenom někdo, kdo už je starší? Ano, může, protože profesor je akademická hodnost, to znamená, že my musíme vytvořit jakoby jinou hodnost typu odborníka. Od kolika let se může stát, že tam přijde už jako profesor a bude mladý? Já se to nevyznám, tak se to asi tam od kolika let může být profesorem u vás na našem? To není ohraničeno věkem, tam věk nehraje žádnou roli, to je, profesorem se člověk stává na základě nějakých dosažených výsledků, které někdo dosáhne v 60, někdo je dosáhne ve 30 třeba. Já vám do toho musím vstoupit, protože máme se pohání čas. Já vám to děkuji, že jste se mezi nás přišla. Že vám hodně úspěchu a děkuji, že vám se poražíte vize. Děkuji.